Šediví ptáci vesele přilétli na kameny na dvorku, rozhlédli se a začali zobat. Mláďátka čipmanků kolem nich zmateně pobíhají. Ptáci hodí očkem po třepotavém žlutém motýlovi. Mám chuť běžet ke dveřím a zařvat. Yeah! Ale bylo by to ošklivé, tak vyděsit jejich tlukoucí srdíčka. Zavřel jsem všechny okenice, vyhlížející do všech světových stran, a tak sedím ve tmě, jen dveře jsou otevřené. Proniká mi jasný, teplý sluneční svit a vzduch. A připadá mi, jako by se tma pokoušela mě vytlačit tou poslední branou do světa. Je to moje poslední odpoledne, tak sedím a přemýšlím. Jak se asi cítí vězni poslední odpoledne po 20 letech basy, nedokážu nic jiného, jen sedět a čekat, až se začnu doopravdy radovat. Sundal jsem větrometr a tyč. Sundal jsem všechno, už mi zbývá jen zasypat odpadní jámu a umít hrnce a s bohem. Rádio s anténou nechám zabalené pod boudou a záchod pořádně zasypu vápnem. Jak smutný je ten můj báječný opálený obličej. V tmavých oknech se odráží rysy tváře, která už má půlku života za sebou. Už je tady skoro střední věk, pak už jen chátrání a snažení, aby to skončilo ve sladkém náručí zlaté věčnosti. Absolutní ticho. Bezvětrné odpoledne. Jedličky jsou suché a hnědé a čas letních svátků mají za sebou. A nebude to dlouho trvat a přiřítí se bouře. A bude tady řádit blizárd. Nebudou tu tikat žádné hodiny, žádný člověk tu nebude vzdychat a sníh nich i skály pod ním budou tiché jako dřív. A houzoumín bude hrozivě čnít beze smutku, v smutku zahalený na věky. Zbohem Bohem, pustino! Užila si s mnedosti. Nechť andělé nenarozených a andělé mrtvých rostánou nad tebou svá křídla a zasypou tě dary zlatých věků věčnosti. Ten, který prochází vším, prošel mnou a mým perem jednou provždy a není co dodat. Ty malé jedličky brzy vyrostou. Házím poslední plechovku dolů po příkrém svahu a slyším ji rachotit patnáct stop a znovu mi to připomene, protože je tam kopec plechovek, které tam naházeli hlídači za posledních patnáct let, louvil. Jak jsme si v sobotu hrávali mezi rezavým harampádím a smradlavými odpadky a bylo to pro nás báječné dobrodružství. Seděli jsme ve starých vracích, šlapali na rozbité pedály a představovali si, jak se řítíme po superdálnici kolem bulváru na Lorenz. Poslední řinčení plechovky na pusté hoře na cestě do prázdnoty údolí naslouchám mu s neskrývaným uspokojením. Kdysi na počátku světa se ozývalo varování, hřímalo, že budeme všichni smeteni jako lístečky a zbude jenom pláč. Teď na to přichází lidé s unavenýma očima a čekají, až se začnou sklánět k zemi a chátrat. Snad mají v srdcích stejnou velikou lásku, já ale už nevím, co to slovo znamená. Už toužím, jen po kornoutku zmrzliny.